Čaute lidi, vítám vás u nového videa fotbalu. Dneska to bude Barcelona proti Real Madridu. Jo, Dalibore, taky jsem tě tady toho předtím schoval tohleto, co tady zapomněl. Musíš míček. Nemusím, musíš. Zatím to vypadá hezky. Tak, koho si dáme lidi? Tak si dáme Barcelonu, mám je rád. Tak jděte. Ne! Co to bylo? Ne, tyčka. Je to docela lehký. Real Madrid. Sakryš. Jo, vystoupna. Co děláš? Bla. Hello. Okay. Takhle, jo? Tak své, nesklon mě. Taková tyčka. Real Madrid. Dobrá. Dáme si? No, Messi. Bla. No. Tak, takhle si to hezky položíme. Jaký chceš jméno? No tak to bylo trapný. No tak to teda bylo trapný. A ten brankář natáhnul, ne? Sakryš. Tak co, kdo vyhrál? Vyhrál?